Prima uvádí. Ze 6 miliard 800 milionů lidí, kteří dnes na naší planetě žijí, jen 6 může svět pozorovat ze zcela nové perspektivy. Členové posádky Mezinárodní vesmírné stanice. Cestu kolem Země uskuteční každých 90 minut. Kolik se toho za tu dobu na naší planetě změní? Jak daleko se od sebe vzdálí kontinenty? Kolik stromů bude poraženo? A kolik vysazeno? Kolikrát na Zemi uhodí blesk? A kolik deště naprší? Kolik lidí zemře? A kolik se jich narodí? Budeme se dívat z oběžné dráhy a sledovat, jak se odvíjí příběh lidské rasy a našeho světa. A zjistíme, kolik se toho může změnit za pouhých 90 minut. Kolem světa za 90 minut. Dubna 1961 byl do vesmíru vystřelen Jurij Gagarin. Vtěsnán do malé kovové koule, pohybující se rychlostí 28 000 km za hodinu, byl prvním člověkem, který se mohl pořádně podívat, kde to žijeme. Tím, co uviděl, byl nadšen. Země je modrá, vykřikl. To je úžasné, měl pravdu. Je modrá. Bylo by to první, co by mimozemšťan o naší planetě zjistil. Nám to trvalo 200 000 let. Od tohoto okamžiku se náš pohled na svět navždy změnil. Mysleli jsme, že budeme dobývat vesmír a zatím to nejpozoruhodnější, co jsme objevili, byla naše vlastní planeta, Země. Let do vesmíru vám umožní podívat se na svět s odstupem a čerstvýma očima. Známé věci okolo nás najednou nabývají nového významu, nové důležitosti. Takže co bychom viděli, kdybychom se dnes vydali na cestu kolem světa? Naši cestu začneme v Greenwichi, poblíž londýnských doků. Tohle je historické srdce námořní velmoci Británie. Touha cestovat a objevovat patří k lidské přirozenosti. Po staletí se cestovatelé vydávali na svou pouť za podivnými novými světy právě odtud. Británie se stala takovým synonymem cestování po světě, takže když se mělo rozhodnout, kde bude startovní čára, vyhrál to Greenwich. Podle greenwichského hlavního času se nejen řídí všechny ostatní časové zóny, ale tato čára u Královské observatoře je i nultým poledníkem, místem, od něhož se odvozují všechny vertikální linie zeměpisné délky, které tvoří síť myšlených čár na zeměkouli. Z této imaginární oběžné dráhy budeme sledovat poledníky směrem na západ, abychom prozkoumali některá podivuhodná místa, která pod nimi leží. Každá z těchto čar začíná zde. Toto je místo, které lidstvo označilo jako start. Ale dnes, kdy je bádání na špičkové úrovni, se lidé na cesty nevydávají ve skřípějících dřevěných kocápkách, ale kosmické rakety, z jejichž motorů šlehají plameny, je vynesou na oběžnou dráhu. Tato raketa míří k Mezinárodní vesmírné stanici, domovu lidí, kteří momentálně krouží vysoko na oběžné dráze kolem naší planety. Přibližně každých 6 měsíců probíhá obměna posádky. V té chvíli se spojí dvě stanice, které se pohybují rychlostí více než 28 000 km za hodinu. We have contact.
We have initial contact of the Soyuz capsule to the International Space Station. Hodně se změnilo od doby, kdy pan Fock potřeboval 80 dní, aby obeplul zeměkouli. Dnes posádka na palubě vesmírné stanice obletí planetu každou hodinu a půl. To první, nač si musí zvyknout, je očividně stav bez tíže. Jak řekl jeden kosmonaut, zdá se, že jsme byli stvořeni, abychom létali. Ale posádka vesmírné lodi doopravdy nelétá. Oni stylově padají, neustále padají k zemi a míjejí ji asi o 300 kilometrů. Tohle totiž znamená být na oběžné dráze. Zážitek stavu bez tíže je velmi zábavný, ale tato zkušenost také kosmonautům umožňuje pochopit, jak se svět pod nimi stal takovým, jaký je. Jakákoliv tekutina, která se ve vesmírné stanici vylije, je nejdříve třaslavou kuličkou a pak jako kouzlem nabude tvaru dokonalé koule. Totéž se stane s jakoukoliv kapalinou, která dostatečně dlouho padá, a tak také vznikl tvar Země. Před 4,6 miliardy let byla naše planeta kapalná. Nic víc než obří kapka roztaveného kamene, která nekonečně padala kolem Slunce a míjela je o 150 milionů kilometrů. Povrch naší planety se ochladil a stvrdnul, ale uvnitř je stále téměř tak horký jako povrch Slunce. První zastávkou na naší cestě kolem světa západním směrem je Island. Je to nejlepší místo, kde můžeme pochopit, že naše Země byla v minulosti kapalná. Naše planeta se neustále mění, ale v měřítku lidského života se to dá těžko zaznamenat nebo pochopit. Island je součástí středoatlantického hřbetu 10 000 kilometrů dlouhého zlomu zemské kůry, který se táhne směrem ke středu oceánu. Většina tohoto hřbetu je hluboko pod hladinou moře a tak je Island jedním z mála míst na této planetě, kde můžete nabít dojmu, že se náš svět právě přetváří. Je to jedno z nejrychleji se měnících míst na Zemi. Za posledních 1000 let třetina z celkového množství lávy vyvřela na povrch právě na Islandu. A protože pevniny přibývá rychleji, než jí moře odnáší, ostrov se pořád zvětšuje. Kdyby žhavé zemské jádro neustále nevytvářelo novou pevninu, neměli bychom kde žít. Země by byla dokonalou koulí pokrytou vodami víc než kilometr hlubokými a nekonečně by padala kolem Slunce. Takže sopky činí náš život možným. A tyto zde jsou součástí obrovského systému, který posledních 180 milionů let vyráběl nejnovější světový oceán, Atlantik. Možná se zvětšuje pomalu, ale zcela určitě se zvětšuje stále. Za dobu, kterou vesmírné stanici trvá, než obletí planetu, se Atlantik rozšíří o 0,003 milimetru. Stejnou rychlostí rostou vaše nehty. Na tom, že se přírodní svět mění, není nic neobvyklého. Nové je ale to, že se nyní mění neobyčejnou rychlostí. A důvodem jsme my. Přesně to nám dokáže příští zastávka naší cesty na západ. Tohle jsou deštné pralesy v brazilské Amazonii. Let tady byl deštný prales. Ale nejdramatičtější změny se udály během posledních 50 let. Vypadá to, že sotva jsme slezli ze stromů, začali jsme je kácet. Sekyra z pazourku je jedním z prvních nástrojů, který byl vynalezen. Lidé se rozptýlili po světě
a káceli přitom stromy. Je to něco, v čem jsme byli mimořádně dobří. Kácení Amazonie postupuje udivující rychlostí, ale jen proto, že lidstvo je nyní v kácení stromů supervýkonné. Vykácet většinu lesů, aby se uvolnil prostor pro obdělávání půdy, trvalo v severní Evropě okolo 500 let, ale nepochybně bychom s tím byli hotovi mnohem dřív, kdybychom měli řetězové pily, které by tuto skázu trochu urychlily. Ze stovek druhů stromů, které rostou v amazonském pralese, má jen takových 30 až 50 nějakou komerční hodnotu. Ty ostatní se prostě spálí, aby se uvolnila půda pro zemědělce. Většina zemí nakonec dosáhne bodu, kdy přestane stromy kácet a začne je zase vysazovat. Tomuto bodu se říká lesní přechod. V Evropě a Severní Americe ho bylo dosaženo v 19. století. Nyní se tam plochy lesů rozšiřují. Jednoho dne k tomu možná dojde i v Brazílii, ale zatím ten čas ještě nepřišel. V tuto chvíli je plocha lesů pokaždé, když stanice nad Amazonií proletí, o 2,2 čtvereční kilometry menší. Pro ty, kdo nejsou zemědělci nebo realitními developery, je to nějakých 270 fotbalových hřišť. Je snadné vidět, co se děje v Amazonii, ale na jiných místech si změn lze jen těžko povšimnout, natož zjistit příčinu, která je způsobila. Grónsko leží o 10 stupňů dále na západ a o tisíce kilometrů severněji. Na zemi je málo krajin tak nemilosrdných a vzdálenosti jsou nesmírné. Pokusit se přesně zjistit, co se tu děje, se s nás řekne, než udělá. Takže se vědci odebrali do vesmíru, aby získali lepší přehled. Mezi roky 2003 a 2007 byl nad Grónsko a Arktidu vyslán na oběžnou dráhu satelit. 5 milionů laserových měření posléze odhalilo, jaká je tloušťka ledu, jakou rychlostí se pohybuje a kolik ho přibylo díky nově napadlému sněhu. Výsledky byly dosti neradostné. Za dobu, kterou vesmírná stanice potřebuje, aby dokončila jeden oblet Země, roztaje 54 milionů kubických metrů ledu. Toto množství by 14krát naplnilo stadion ve Wembley. O skutečnosti, že ledovce na celém světě velmi rychle tají, už není sporu. A důkazy napovídají, že za to může naše chování. Takže poukázat na to se stalo rychle jedním z nejlepších způsobů, jak začít spor. Problém je v komplexnosti. Příčiny jsou tak rozmanité. Tolik je toho třeba vzít v úvahu. Ve skutečnosti je to tak, že navzdory tomu, že rejdíme vesmírem, četným jevům na naší planetě takřka nerozumíme. Tak třeba naše další zastávka, místo, kde se koná největší světelná show na Zemi. Nad jezerem Maracaibo ve Venezuele se až 160 nocí v roce vytváří 5 kilometrů vysoký věžovitý mrak a z něj šlehají elektrické oblouky. Trvá to pokaždé až 10 hodin. Ale proč se to děje? Řekli byste, že tak výjimečný jev musí mít vysvětlení, kterým si budeme úplně jistí. Předpokládá se, že atmosférické fronty, které přicházejí z And, se mísí s metanem, který uniká z bahnitého dna jezera, a tak se vytvářejí dokonalé podmínky pro vznik blesků.
Ale to je jen jedna z několika teorií. Nikdo nedokáže kategoricky říci, proč se to děje, nebo proč se to občas úplně dít přestává. Blesky udeří tak 100x za vteřinu, takže během jednoho oběhu vesmírné stanice kolem Země udeří víc než 500 000x. Když si uvědomíte, jak těžké je vysvětlit blesky v jedné malé oblasti Jižní Ameriky, můžete začít rozumět tomu, jak obtížné je předpovídání počasí vůbec. Chápeme základní principy. Slunce zahřívá atmosféru a chaotickým uvolňováním nahromaděné energie vznikají vítr, mraky, déšť, sníh, kroupy a všechno to, čemu říkáme počasí. Problém začíná, když se to všechno snažíme složit dohromady, abychom předpověděli, co se stane v globálním měřítku. Pokračujeme v cestě po oběžné dráze směrem na západ a ocitáme se nad Mexickým zálivem, kde je nejextrémnější počasí na světě. Takhle z vesmíru vypadá velká bouře. Jak tedy vzniká v Mexickém zálivu hurikán? Abyste na tuto otázku odpověděli se 100% jistotou, potřebovali byste počítačový model, který by zohlednil všechny možné proměnné, včetně onoho motýla, který na druhé straně světa mávne křídly. To prostě není možné. A síla a energie těchto bouří stále převyšují všechno, čeho jsme schopni my. Každé 2 vteřiny uvolní hurikán jako tento víc energie, než měla atomová bomba, která zničila Hirošimu. Ale my stále nedokážeme s absolutní jistotou říci, proč se to děje. Ne všechny bouře, které kosmická stanice zaznamená, budou takhle veliké. Než stanice dokončí jeden oblet, budou z ní pozorovat víc než 1800 bouří, ke kterým někde na planetě právě dochází. Vesmírný program je součástí našeho pokusu vyplnit několik mezer v našich vědomostech a lépe porozumět záhadám našeho světa. Výzkum se soustřeďuje na následky beztíže na rostliny, zvířata a lidské tělo. Pokud jim lépe porozumíme, budeme moci začít přemýšlet o tom, že uděláme další krok do vesmíru. Vydáme se na Mars a dále. Sama posádka je velkou součástí výzkumného programu. Je úžasné, co se tady s jejich těly může dít. Díky tomu, že na ně nepůsobí gravitace, vyrostou během půlročního pobytu o nějaké 3 cm. Ale i kosmonauti snadno zapomenou, jak úžasné to je. Neuvěřitelné věci zevšední velmi rychle. Jsou sice ve vesmíru, ale pořád pracují od 8 do 5 a od pondělí do pátku. Jako každý člověk na světě, dělají prostě práci, kterou je právě třeba udělat. Jsou to malá kolečka, otáčející se v neuvěřitelně složitém stroji, kterým je lidská civilizace. A tak bychom možná mohli chvíli věnovat zamyšlení nad tím, jaký to záhadně složitý svět jsme my lidé pro sebe vytvořili. Směr Chicago, 88 stupňů západní délky. Sunshine and 80 this afternoon. Hello, North Avenue Beach. Take along the sunscreen if you're headed there or to see the White Sox take on the Cubs. Tohle je kypící velkoměsto s téměř 10 miliony obyvateli. Všichni jsou zaneprázdněni detaily svého každodenního života. Jdou z práce do práce, nakupují oblečení, jídlo a věci, které v běžném životě potřebují. Každý je jako včela dělnice, která svou troškou přispívá celému úlu. Chicago je také domovem největšího komoditního burzovního parketu na světě.
divoká aréna kapitalismu v jeho původní syrové podobě, kde se uzavírají sázky na budoucí ceny pomerančového džusu a oceli, vepřového a uhlí, jablek a nerafinované ropy. Tito obchodníci tráví celé dny tím, že se pokoušejí předpovědět závratnou složitost našeho ekonomického systému. Muž ve směšném kabátku mávne rukama a promění tak hektar deštného pralesa v klozetová sedátka ještě dřív, než na druhé straně světa zamává svými křídly rizikový hypoteční úvěr a pošle to všechno k čertu. Něco tak jednoduchého jako prodej a koupě jsme proměnili v hru, které už takřka nikdo z nás nerozumí. A lidské včeličky na země kouly vyprodukují během doby, za kterou vesmírná stanice dokončí jeden oblet, víc než 9 miliard 400 milionů dolarů. Ale nezměnily se jen peněžní trhy. Mnoho aspektů lidského života vám dnes může zamotat hlavu. Dokonce i z přípravy obyčejného hovězího karbanátku se stala nesmyslně komplikovaná operace. Další zastávkou na naší cestě kolem Země je Texas. A tento stát produkuje více než 14% amerického hovězího masa, takže hovězí dobytek má pravděpodobně větší šanci dostat se do vesmíru než vy. Ovšem, než bude vystřelen na oběžnou dráhu, je poražen, sterilizován ionizujícím zářením a pak vakuově zabalen do folie, takže si cestu asi moc neužije. Lidé bývali lovci a sběrači, ale honit oběd pořád po divočině bylo strašně nudné. Takže v záblesku absolutní geniality jsme přišli na nápad, že budeme hospodařit. Přesvědčíme zvířata, aby zůstala na jednom místě. Budeme je dojit, sbírat jejich vejce, nebo je praštíme do hlavy a naděláme z nich karbanátky. Na některých místech se tento prostý nápad poněkud vymkl z rukou. Tady se dobytek chová v takovém množství, že ranče jako je tento používají k sehnání stáda dohromady helikoptéry. Je svědectvím síly tisícileté domestikace, že to dobytek snáší. Většina zvířat by se nepříčetně rozzuřila nebo padla mrtvá hrůzou k zemi, kdybyste je naháněli vrtulníkem. A cena, kterou dobytek platí za to, že se podřídí? Za 90 minut, které trvá jeden oblet planety, bude poraženo 49 657 kusů, aby se lidstvo nasytilo. Vesmírná stanice je na nejzazším konci chapadla právě té distribuční sítě potravin, která začíná u krav v Texasu. Pravidelnou dodávku sem zajišťuje zásobovací loď bez posádky, nazvaná Progress. Tyto zásoby potravin stojí víc, než kdybychom na oběžnou dráhu vyslali ekvivalent jejich váhy ve zlatě. Takže je to jedno z nejdražších jídel v historii stravování. Kromě toho, že svou večeři musí honit po místnosti, zjišťují mnozí členové posádky, že vesmírný let otupuje chuťové buňky, takže mají stále po ruce zásoby koření, aby jídlu dodali co nejvíc chuti. To, že můžeme do vesmíru vystřelit zásoby potravin, je možná působivé, ale nedá se to srovnat s absurdními způsoby, jakými uplatňujeme naši vynalézavost na Zemi. Tak třeba příští zastávka na našem obletu západním směrem Las Vegas. Mnoho velkých osad se rozvinulo tam, kde se dařilo plodinám, nebo kde byly velké nerostné zásoby. Jiné vzkvětaly poblíž vodních toků nebo důležitých obchodních cest. Las Vegas nic z toho nemá. Bylo postaveno přímo uprostřed pouště. Na cestě nikam a naprosto všechno se sem musí dodávat. Las Vegas je město, kde ignorovali všechno, co jsme se naučili o výstavbě měst, aby využili toho, že vůbec
nechápeme zákon náhody. Možnost připravit se jediným vrhem kostky o celoživotní úspory je proměnila v nejrychleji rostoucí město Ameriky. Toto město je završením našich schopností nasměrovat světové zdroje, kam chceme, bez ohledu na to, jak absurdní to může být. Znamená to, že toto obrovské rozrůstající se město spotřebovává energii jako tlusťoch, který se nalévá pivem a cpe hamburgery. Las Vegas je vlastně také nejtlustším městem, nejtlustší země na zemi. Ale absurdita zachází ještě dál. Vegas je bláznivý festival nadbytku a zároveň neustálá bitva o to, jak zůstat štíhlý a zdravý. Občas se musíte zastavit a žasnout nad tím, co jsme to stvořili. Město, kam se s velkými náklady dodává jídlo, aby bylo konzumováno v obřích množstvích, dříve, než se odebereme do drahých fitness center, kde používáme stroje, které napodobují chůzy a zvedání předmětů. Během jednoho obletu vesmírné stanice lidstvo kolektivně utratí přes 62 milionů dolarů na prostředky na hubnutí, zatímco 1562 lidí na zeměkouli zemře na následky hladovění. Je to bláznivý svět výherců a poražených. Další věcí, která je na Zemi snadno považována za samozřejmě dostupnou, je kromě potravy vzduch. Ve vesmíru je s ním velká starost. Dopravit na oběžnou dráhu všechen potřebný kyslík by bylo obtížné a velmi drahé, takže stanice si musí vyrábět vlastní dýchatelný vzduch. Dělá to elektrický proud váněný do vody. Elektrolýza oddělí od vodíku kyslík, který může posádka dýchat. Vzduch pak cirkuluje filtry z dřevěného uhlí a ty odstraní kysličník uhličitý a další škodlivé plyny, které unikají z těl členů posádky a ze všeho zařízení na palubě. Udržet prostředí, kde může 6 lidí volně dýchat, je jedna věc. Víc než 6 miliard lidí prochází daleko obtížnějším testem. Další zastávkou na oběžné dráze je Los Angeles, které má nejhorší kvalitu ovzduší ve Spojených státech. Los Angeles začínalo ve zřetelné nevýhodě. Jméno, které mu dali původní zde žijící obyvatelé Ameriky, znamenalo údolí kouře. Jejich táborové ohně způsobovaly totiž smog, který nepřirozeně setrvával ve vzduchu díky anomálii zvané teplotní inverze, která dusí dnešní města pod tlustou dekou znečištění. V roce 2008 vykazovalo město celoročně nejvyšší znečištění prachovými částicemi v Americe. Protože se znečištěný vzduch zadržuje nad městem, soustředili se tu na redukování všech nebezpečných emisí. Díky tomuto pozoruhodnému úsilí má dnes Los Angeles nejnižší produkci emisí uhlíku na obyvatele ze všech měst na území Spojených států. Nicméně za dobu, za kterou se dokončí jeden oběh planety, bude do atmosféry vypuštěno 5 milionů tun uhlíku. Podíl uhlíku v naší atmosféře dosahuje v současné době nejvyšší úrovně za 800 tisíc let. Ne, že by to byla pro všechny živé tvory špatná zpráva. Život je obzvlášť sladký, pokud jste rosolovitý živočich nálevkovitého tvaru, který se v moři živí fytoplanktonem. Tyto salpy žijí u Los Angeleského pobřeží. Jejich potravou je fytoplankton, který zase konzumuje uhlík
A když tento plankton skonzumují salpy, vyloučí ho v podobě kuliček, které klesnou na dno oceánu a vrací se tak opět do země. Salpy obvykle měří skromných 10 cm, takže jedna salpa toho mnoho nezmění. Ale když potřebují, dokáží růst rychleji než ostatní živočichové. A je-li potravy dostatek, naklonují se ve velká hejna. Ta mohou obsahovat miliardy jednotlivých salp a pokrýt až 100 000 čtverečních kilometrů oceánu. Takové hejno může na dno oceánu poslat každých 90 minut přes 250 tun uhlíku. Salpy jsou jedněmi z mála vítězů měnícího se světa. Pro většinu druhů je rychlá změna velkou výzvou. Do pustých končin na severozápadě Kanady je obtížné se dostat. Nejsou tam žádné silnice a z nejbližší trvale osídlené osady je to dlouhá cesta. Dali by se tu trávit celé dny v iluzi, že 200 000 let dějin lidstva se nekonalo. Ale i v této zdánlivé izolaci najdeme známky toho, že se děje něco závažného. I tady jsou druhy, které zápasí s tím, jak se země mění. Zvířata jako vancouverský svišť a liška šedohnědá. Mělo se za to, že na země kouli už zbyla méně než tisícovka těchto tchořů černonohých. Zjišťování přesné současné rychlosti vymírání je nepřesná věda, ale podle umírněných odhadů přicházíme ročně o 6 000 druhů živočichů a rostlin. Vymírání je jednou z realit života. Když se podíváme na fosilní záznamy, můžeme si vypočítat, co by mohlo být považováno za normální rychlost vymírání. To, co zažíváme nyní, probíhá přinejmenším tisíckrát rychleji než normálně, což znamená, že rychlost vymírání se blíží té, při níž jsme se před 65 miliony let rozloučili s dinosaury. Podle současného mínění jejich vyhynutí způsobil asteroid velikosti Mount Everestu, který dopadl na Zemi rychlostí 54 000 km za hodinu. To, co se děje nyní, se zdá možná méně dramatické, ale docela určitě jde o něco nepříjemného. Různých forem života během historie naší planety ubývalo a přibývalo v závislosti na tom, zda pro ně byly vhodné podmínky. Takhle příroda pracuje. Jestliže kácení lesů, chování stejků za pomoci helikoptér a stavba okázalých paláců v poušti usnadňuje život koulím rosolu v moři a stěžuje ho ledním medvědům a nám, pak se tomu příroda přizpůsobí. Než se uskuteční jeden úplný oblet zeměkoule, vyhyne někde na světě jeden další zvířecí nebo rostlinný druh. Náš oblet pokračuje nad nekonečnými rozlohami Tichého oceánu a tak byste čekali, že na všechny známky působení člověka na tuto planetu zde můžeme zapomenout. V oceánu jsou roztroušena místa, která se stala synonymem ráje na Zemi. Ale žádné víc než Havajské ostrovy. Jsou tu pláže, které líbá slunce, nádherný příboj, exotická divoká příroda a dramatická sopečná krajina. Ale bohužel na tato pobřeží necestují jen vystresovaní moderní lidé. Ukazuje se, že když něco odhodíme, najde se to pak dost často tady. Když do oceánu hodíte malý kousek smetí, nevypadá to jako velký problém, ale během posledních 100 let proudy v Tichém oceánu přinesly všechny tyto malé kousky na jedno místo a vytvořily z nich obrovský ostrov smetí. A tyto plovoucí odpadky nyní v oceánu pokrývají plochu o velikosti Spojených států.
Pláže na jihu Havajských ostrovů stojí nyní přímo v cestě této vodou šířené katastrofě. Nezničitelné odpadky jsou jedním z nejnovějších vynálezů. Plasty mají vydržet a žádný dosud vyrobený plast se ještě nerozložil. Každý jogurtový kelímek, frisbee nebo plastový dřez, které byly vyrobeny, jsou pořád někde tady a rozbíjejí se na menší a menší kousky. Těchto malých kousků plastu si nevšimneme tak snadno, jako starých lahví nebo odhozených sandálů žabek, ale jejich účinky jsou šokující. Jak se ty kousky zmenšují, začínají si je mořští ptáci plést s potravou. Jejich žaludek se plní nestravitelnou hmotou a oni přestávají jíst. Hladovějí s plným žaludkem, až uhynou. Plasty se také rozbíjejí na nepatrné mikroskopické částečky, které pozře plankton, a tak se dostanou do potravinového řetězce. Postupně ničí zdraví všech živých tvorů na planetě. Mezi něž samozřejmě patří i člověk. Během jednoho oběhu Země vyhodí lidstvo dalších 273 972 tun odpadků. Na orbitální stanici jsou odpadky jednou z věcí, o kterou se posádka starat nemusí. Odhazují se do vesmírného prostoru a v zemské atmosféře schoří. Zlatým hřebem každého letu orbitální stanice je výstup do vesmíru. Tak neobyčejných zážitků si člověk mnoho dopřát nemůže. Členové posádky mají možnost porozhlédnout se kolem a uvažovat o fantastické poloze, ve které se nacházejí. Hey guys, we're getting awesome video now. Susan's looking at you out the lab window, but we're also seeing reflections of all the clouds go by reflected in the lab window. Yeah, it's beautiful. Bez skafandru za 12 milionů dolarů by ovšem kosmonauti začali zároveň mrznout a dusit se. Vesmír není dobré místo k životu. Připomene vám, jak moc nás planeta chrání. Když kosmonaut pozoruje západ slunce zlatem pokrytým ledím skafandru, je svědkem jedné takové úžasné ochranné akce. Ve tmě může vidět světla polární záře, jak tančí nad severním a jižním pólem. Země je neustále bombardována nepřetržitým proudem nabitých částic plazmatu, unikajících z povrchu slunce. Před tímto slunečním větrem nás ochraňuje magnetické pole, které generují póly. To planetu uzavírá do jakési ochranné bubliny. Poblikávající světlo severní a jižní polární záře jsou okraje tohoto magnetického pole v pilné práci. Bez něj by byla Země asi tak obyvatelná jako golfový míček v mikrovlnné troubě. A je tu ještě další věc, která činí život na naší planetě možným. Na Zemi z vesmíru nedopadají pouze částice plazmatu. Zemská atmosféra nás také ochraňuje před neustálým smrtícím bombardováním. Za každé jasné noci můžeme na obloze vidět padající hvězdy. Jsou to meteority, které se řítí k Zemi a schoří, když vletí do zemské atmosféry.
na Zemi dopadne jen několik malých částic. Ale i to se počítá. Než orbitální stanice jednou obletí Zemi, přibyde na ní 342 kg hmoty, která spadla z vesmíru. Je to o trošku víc, než váží dva zápasníci sumo. Ale náš druh nejenže na planetě Zemi přežil, on na ní nepochybně prosperuje. Během 10 000 generací jsme se vyvíjeli stále rychleji od bederních zástěrek a špišatých klacků až ke skafandrům. Tato úžasná schopnost inovace našemu druhu velmi dobře sloužila a právě na ni spoléháme i při řešení výzev, které nám přinese budoucnost. Jestliže chceme vidět, kde se inovace berou, stačí se porozhlednout na naší další zastávce, její země vycházejícího slunce, Japonsko. Jestliže chcete uspět, musíte stavět na úspěchu těch, kteří tu byli před námi. A my lidé jsme uspěli díky jedné věci, která nám pomohla vyšvihnout se nad ostatní druhy. Vzdělání. Neobyčejná schopnost lidstva učit se, inovovat a předávat znalosti dál. Japonsko má jeden z nejlepších vzdělávacích systémů na světě. Často bývá považován za tajemství jeho velkého úspěchu. Tyto děti si osvojují základní znalost, která jim umožní dosáhnout všech dalších lidských úspěchů. Řeč. Děti, které se učí číst a psát, získávají šanci, že získají lepší práci, povedou zajímavější život a v obecném smyslu využijí všeho, co svět může nabídnout. Pro lidstvo znamená znalost čtení a psaní možnost nepřetržitě stavět na vědomostech nahromaděných za 500 století. Jestliže nemusíte znovu v každé generaci vynalézat kolo nebo dokazovat, že je země kulatá, ušetří to spoustu času. Řeč je hlavní důvod, proč se lidské rase podařilo stát se tak úspěšnou. Průměrné 7leté dítě se naučí za den až 20 slov, takže během jednoho obletu vesmírné stanice si příští generace kosmonautů a filozofů osvojila jedno nové slovo. Stojíme na ramenou těch, kdo tu byli před námi. Tak budujeme společnost, která může dosáhnout velkých věcí. Kromě jazyka je to také schopnost lidí vyrábět nástroje, co jim pomohlo získat převahu. A tím nejmocnějším, nejadaptabilnějším nástrojem, který jsme dosud vytvořili, je počítač. Asi čekáte, že vesmírná stanice je počítačů plná. Ale možná vás překvapí, že počítače tady jsou daleko pomalejší než průměrný stolní počítač na Zemi. Pro tyhle počítače je mnohem důležitější než rychlost, spolehlivost. Když přestane fungovat počítač na Zemi, je to otrava. Kdyby se totéž stalo zde, je to katastrofa. Ani na další zastávce naší cesty okolo planety by něco takového dobře neskončilo. Jižní Korea vzkvětá díky tomu, že staví na úspěchu druhých. V roce 1960 na tom byla Jižní Korea, pokud jde o národní bohatství, stejně jako Afghánistán. Nyní je to 13. nejbohatší země na světě. A klíčem k tomu je počítač. Jižní Korea je posedlá novými technologiemi.
Možná, že nevynalezli mikročip, televizi nebo telefon. Ale na tom nezáleží, protože popadli štafetový kolík lidského důvtipu a běží s ním tak rychle, jak dokážou. Vedou teď v konstruování a výrobě těch blištivých nových přístrojů, se kterými si tak rádi hrajeme. Je snadné zapomenout, že počítač je prostě nástroj. Poslední stupeň tisícileté inovace a zdokonalování, které začaly v okamžiku, kdy byl první kus kamene opracován tak, že z něj vznikla sekyra. Jako všechno se tento proces zrychlil natolik, že s ním lze těžko držet krok. Počítače instalované do první vesmírné lodi, která doletěla na měsíc, nyní hravě překoná většina mobilních telefonů. Naše vynalézavost stvořila počítače, které nás dostaly do vesmíru, ale právě tak jsme schopni používat tyto úžasné nástroje naprosto nesmyslně. Třeba k tomu, abychom se utíkali do fantazijního vesmíru a tam hromadně masakrovali mimozemšťany. Ulice Soulu jsou lemovány internetovými kavárnami, hernami, ve kterých vysedávají mladí, aby vedli nekonečné války na virtuálních bojištích. Zatímco ve většině zemí jsou stadiony plné lidí, kteří se dívají na fotbal nebo na tenis, nejnavštěvovanějším sportem v Jižní Koreji jsou počítačové hry. Kdo by si před 50 lety dokázal představit, že honit po obrazovce barevné tečky a tisknout plastové tlačítko, až si způsobíte artritidu, by mohlo být tak strhující? Když člověk poprvé vstoupil do vesmíru, bylo na celém světě pár stovek počítačů. Teď je jich na Zemi víc než miliarda. A než vesmírná stanice dokončí jediný oblet, připojíme se na planetě Zemi k dalším 49 144 počítačům. Vesmírná stanice cestuje rychlostí 28 000 km za hodinu. Při ní se i ze smítek velikosti zrnka prachu stává smrtící projektil. Takže stanice musí být velmi dobře chráněna. Její vnější plášť je z hliníku, ale je potažen ochrannou vrstvou kevlaru a keramiky. Je to přesně ten materiál, ze kterého se dělají neprůstřelné vesty. To ostatní, vnitřní konstrukce, je tu proto, aby vesmírná stanice nevybuchla. Tlak uvnitř stanice je mnohonásobně větší než v prázdném prostoru, který ji obklopuje. Aby to stanice vydržela, spolehla se na vysoce legovanou ocel. Tato ocel se samozřejmě vyrábí ze železa, nejčastěji používané suroviny na této planetě. A většina tohoto železa pochází z míst, jako je tohle. Tohle je důl Mount Weilbek v západní Austrálii. Je to největší důl na železnou rudu na světě. Každé auto, lednička i vesmírná stanice začaly jako štěrk na dně nějaké takové jámy. Během posledních 5 let se světová produkce železné rudy zdvojnásobila. Totéž platí pro mnoho dalších věcí, které kopeme nebo pumpujeme ze země. Železo tvoří okolo 5% naší planety, takže hrozí jen malé nebezpečí, že v nejbližší době dojde. Ale některé jiné velmi dobře známé prvky se už moc dlouho vyskytovat nebudou. S ohledem na současnou spotřebu někteří odborníci předpovídají, že během příštích 2 generací dojdou všechny známé zásoby zlata, stříbra a olova. Svět bude zatím udivující rychlostí pokračovat v dobývání železné rudy. Každých 90 minut jí lidstvo vytěží dalších 350 tisíc tun. Ah,
Rychlost, jakou se naše planeta mění, bere dech. Cestujeme dále na západ a pod sebou máme Čínu. Rychlost zdejších změn rezonuje po celé planetě. Před 50 lety byla Čína rurální ekonomikou, založenou na zemědělství. Nyní je na cestě stát se předním průmyslovým státem světa. Víc než čtvrtina všeho, co se na světě vyrobí, pochází z Číny. Všechno, co víme o využívání světových zdrojů a jejich přeměně v bohatství, bylo v Číně aplikováno v impozantním měřítku a šílenou rychlostí. A funguje to. Kdo by chtěl Číňanům vyčítat, že chtějí žít takový život, z jakého se těšíme na západě? Ale když se nového životního stylu, kde se spotřebě nekladou hranice, dožaduje 1 400 000 000 lidí, spotřeba energie a surovin roste přímo raketovou rychlostí. Čína staví každý rok nové elektrárny, které zvýší produkci elektrické energie o víc, než přepraví celá rozvodná síť Velké Británie. To se může zdát hodně, ale v přepočtu na hlavu obyvatelé Číny spotřebují mnohem méně energie než ti, kdo žijí v Evropě nebo Americe. Ale doly na pohon tohoto ekonomického zázraku nejsou bezedné. Možná, že odpovědí je vesmírná stanice, která krouží nad našimi hlavami. Všechnu energii, kterou potřebuje, čerpá ze slunce. Na jejich obřích solárních panelech je 2500 čtverečných metrů fotovoltaických článků, které se neustále otáčejí, aby sluneční energii využili co nejlépe. Tento systém je natolik výkonný, že by mohl elektřinou zásobovat vesnici o 50 domech. Přelet nad Asií nám zatím ukázal krásu řeči, úžasné nástroje, suroviny, které využíváme, i naši schopnost ovládat energii. Ale co ten první, zdánlivě nejjednodušší lidský vynález? Kolo. Právě si to svištíme nad Thajskem. Řekne-li se Thajsko, vybaví se vám možná pláže s bílým pískem a křišťálová voda. Ale na tomto místě v Asii teď lidstvo vyrábí kolo. Vítejte v Bangkoku, Detroitu Dálného východu. Každý jednotlivý vůz je křižovatkou, na níž se setkává celoplanetární systém těžby kovů, výroby a technického know-how. Výsledkem je předmět zkonstruovaný komplikovaněji než Fabergeho vejce. Všichni milují svá auta. A proč ne? Dávají nám svobodu, nezávislost a pocit nespoutané radosti ze života. Pro mnoho lidí je koupě prvního vozu obřadem spojeným se změnou postavení. Nový vlastník může rozepnout svá křídla a vylétnout z hnízda. Vůz, který je pro každého z nás něčím fantastickým, je-li vlastněn individuálně, stává se problémem, jakmile se všichni octneme pohromadě. Na světě je v současnosti nějakých 800 milionů aut. Ale když si lidé v rozvíjejících se zemích uvědomí, že by také mohli nějaké vlastnit, toto číslo raketovou rychlostí poroste. Jestliže budou mít všude na světě tolik aut v přepočtu na obyvatele jako v Americe, bude na planetě skoro 5 miliard vozů. A zatímco okolo této planety jedinkrát obletí jen o něco málo skvělejší vesmírná stanice, na světě sjede z výrobních linek 12 076 nových vozů. Nezadržitelný vzestup strojů pokračuje.
Žijeme v zářící oáze, která pluje obrovskou pouští ničeho. Jedna věc je při pohledu z vesmíru jistá. Ten, kdo vymyslel jméno Země, byl idiot. Jen třetina je Země, zbytek je voda. Na další zastávce našeho obletu byste si mohli myslet, že voda nikdy nedojde. Cherrapunji v severní Indii. Je to nejvlhčí místo na celé planetě. Cherrapunji leží na úbočí pohoří, které se tyčí nad planinami Bangladéše. Toto vysoko položené místo je první překážkou v cestě častým monzunům, které sem přinášejí velké množství vlhkosti z Bengalského zálivu. Na mnoha místech na světě vanou monzuny, ale největší a nejmocnější jsou ty, které proudí na indický subkontinent. Když mraky dorazí k horským vrchům kolem Cherrapunji, jsou donuceny stoupat po nich vzhůru a to má překvapující účinek. Náhle se z nich uvolní vlhkost, kterou nazbírali na více než 1000 kilometrech. Roční úhrn srážek tu činí přes 12 metrů. Někdy prší celý rok. Místní lidé tvrdí, že jednou pršelo bez přestání dokonce 2 roky. Tyto záplavy nejsou bez problémů. Velký počet stromů, které dříve pokrývaly tyto vrchy, byl vykácen, aby se uvolnila půda pro zemědělství a to monzunu umožňuje spláchnout mnoho ornice. Země už nedokáže absorbovat vodu a většina jí stéká z vrchu dolů na pláně Bangladéše. Tato země je už beztak stále ohrožena povodněmi. Ať už Cherrapunji prší nebo ne, někde na světě docela určitě v tuhle chvíli pořádně leje. Během každého obletu vesmírné stanice spadne na planetu 81 trilionů 600 bilionů litrů deště. Ale když je nejbližší vodovodní kohoutek nebo dešťový mrak 300 kilometrů pod vámi na zemském povrchu, nepotřebujete si připomínat, jak vzácná je pitná voda. Každá kapka, kterou kosmonauti vypijí, bude filtrována a 100krát během jejich mise znovu použita. A tím myslím každá kapka. Posádka vesmírné stanice nemá jinou možnost, než se o vodu dělit a hospodařit s ní. Téhle lekci bychom dole na Zemi měli věnovat více pozornosti, protože tady dole naše pokusy dělit se o světové zásoby vody obrovsky ztroskotávají. Tak třeba Aralské jezero v Kazachstánu. Když před 50 lety vzlétl jako první do vesmíru Jurij Gagarin, tohle bylo čtvrté největší sladkovodní jezero na světě. Ale v 60. letech minulého století se Sovětský svaz rozhodl odvést vodu, která jezero napájela, aby zavlažil poušť, rozkládající se na jih odtud. Věděli, že Aralské jezero vyschne. To jim ale nevadilo. Měli plán. Pomocí jaderných náloží měl být proražen 2500 kilometrů dlouhý kanál ze Sibiře. Jím měla být přivedena voda, která by jezero znovu naplnila. Z 250 plánovaných jaderných výbuchů se konaly jen 3. A pak byl celý plán pozastaven pro nedostatek financí. V roce 1990 byl zrušen úplně a krátce poté přestal Sovětský svaz existovat. V Aralském jezeře dnes jen vítr víří prach a sůl, silně kontaminované zemědělskými chemikáliemi. Obyvatelstvo Kazachstánu čeká marně, že říše, která už neexistuje, postaví transsibirský kanál, který si hlavně nikdo nemůže dovolit.
Během každého obletu vesmírné stanice se někde na planetě kvůli špatnému hospodaření s vodou promění v poušť 34 čtverečních kilometrů půdy. To je plocha, jakou zaujímá Dubaj. A jak se pouště rozšiřují, místo abychom vodu odváděli do nových koryt, začínáme kvůli ní válčit. Přesně tohle potřebujeme. Nějaký další důvod, proč vést válku. Jedním z absurdních důsledků našeho technologického génia je to, že jsme vynalezli řádku detailně propracovaných způsobů, jak se navzájem zničit. Perským zálivem křižuje USS Nimitz. Je to jedna z největších válečných lodí na světě, něco jako plovoucí Las Vegas, ale zasvěcené destrukci. Je vysoká víc než 23-patrový dům a unese 90 letadel a helikoptér. Aby tato letadla mohla schodit bomby, rozjíždí se obří mašinerie. Tato loď je plovoucí město, v němž je víc než 5000 mužů a žen. Pracovníci řízení letového provozu, hasiči, kuchaři i střelci, piloti i uklízeči, ti všichni potřebují jídlo a zábavu. Ale při plavbě klidnými vodami Perského zálivu většina posádky sotva spatří denní světlo. Letová paluba je příliš nebezpečná, než aby se po ní lidé jen tak procházeli. Takže ti, kteří nejsou přímo zaangažováni v létání, tráví celé měsíce hluboko v útrobách tohoto obrovského ocelového kontejneru. Lodní kuchyně denně připraví 20 000 jídel. Tahle loď má knihovnu, nemocnici s 53 lůžky, 6 lékařů, 5 zubařů a chirurga a ovšem obrovské zásoby výzbroje a vojenského vybavení. Loď je na jaderný pohon, takže může plout 20 let, aniž by musela doplnit zásoby paliva. Tato loď patří k nejdůležitějším složkám ozbrojených sil, ale být největší silák v okolí, to něco stojí. Než dokončíme oblet zeměkoule, vynaloží vlády na celém světě 257 milionů dolarů na armádní výdaje. To je cena za náš strach. Malá komunita na vesmírné stanici je v mnoha ohledech obrazem té, kterou jsme zanechali na Zemi. Našli způsob, jak se nakrmit, obstarat si elektřinu, zajistit si pohotovou dodávku čerstvého vzduchu a vody. Jen dosud díky Bohu nebyly hlášeny žádné rvačky. Ale v jednom zásadním smyslu je planeta Země absolutně unikátní. Žádná lidská bytost se dosud nikdy ve vesmíru nenarodila. Pouze tam dole. Naše cesta kolem světa směrem na západ nás dovedla do Afriky. Toto je část velké příkopové propadliny, která se táhne středem Etiopie. Odtud lidstvo pochází. Odtud jsme se rozešli po celé zeměkouli a během 10 000 generací jsme se dostali až do vesmíru. Vědci se domnívají, že před 160 tisíci lety někde v tomhle údolí žila žena, která byla přímým předkem všech dnešních obyvatel planety. Není překvapením, že jí dali jméno Eva.
Žádné Eviny pozůstatky nebyly nalezeny. Nicméně každý z nás v sobě nese důkaz, že existovala. Naše buňky obsahují mikroskopické útvary zvané mitochondrie. Mitochondrie mají svou vlastní DNA. Zdědili jste ji po své matce stejně jako ona ji zdědila po své. Mapování změn této DNA zavedlo vědce o 8 000 generací zpátky k ženě, která je v mateřské linii společným předkem všech lidí, kteří dnes na světě jsou, a předpokládá se, že mohla žít někde tady. Takže děti, které se dnes narodily v této porodnici v Etiopii, by teoreticky mohly vystopovat svůj rodokmen o nějakých 8 000 generací zpátky k ženě, která prožila život velice blízko. Než vesmírná stanice obletí jednou zeměkouli, narodí se na světě 23 019 dětí. 23 019 uzlíčků radosti, které budou pokračovat v té bláznivé zábavné pouti, které se účastníme všichni. Takže co znamená 90 minut pro jednu z těchto lidských bytostí? U novorozeného dítěte se změny dějí rychle. Během 90 minut jeho mozek uskuteční 9,5 bilionu synaptických spojení a ty doslova poskládají všechny informace, které přijímá ze světa kolem sebe. Jak člověk stárne, tento proces se zpomaluje a pak pomalu dochází k jeho zvratu. Dospělému člověku ubude každých 90 minut 5 000 takových spojů, jak mozek nenápadně redukuje ty, které jsou používány nejméně. Průměrný člověk se během 90 minut 1438krát nadechne a přijme tak celkem do plic tolik vzduchu, že by se jim dalo naplnit 450 balonů. 12,5 miliard červených krvinek, které se vytvoří každých 90 minut, pak tento kyslík na sebe naváže a transportuje ho tělem, což je cesta dlouhá nějakých 1187 kilometrů. Pohonem přitom bude srdce, které za tu dobu 10 000krát zapumpuje, aby udrželo nepřetržitý oběh krve. Pro těla členů posádky ve vesmírné stanici může být pobyt na oběžné dráze daleko náročnější, než si můžeme představit. To, že zde nepůsobí zemská přitažlivost, má téměř okamžitý dopad na svaly. Začnou se zmenšovat v řádu dnů a dlouhodobý pobyt ve vesmíru může vést až ke 40% úbytku svalstva. Posádka, aby tomu čelila, musí na své fyzičce tvrdě pracovat. Také kosti začnou řídnout. Týdně ubývá o 1 až 2% kostní hmoty, což je tolik, kolik může člověk na Zemi ztratit za rok. Navzdory těmto dopadům na lidské tělo ještě nikdo ve vesmíru nezemřel. 22 lidí nicméně zahynulo na Zemi a během startu, anebo na zpáteční cestě při vstupu do zemské atmosféry. Mezi nimi byli i tito astronauti, kteří tvořili posádku raketoplánu Columbia, který se vracel z návštěvy Mezinárodní kosmické stanice. Těchto 22 mrtvých tvoří šokujících 5% ze všech, kdo dostali možnost podívat se do vesmíru. Jak dlouho každý z nás se trvá na Zemi, je z velké míry otázka štěstí. Jde o to, jaké geny zdědíme, jakým nemocem budeme vystaveni, zda se vyhneme nehodám. A záleží také na tom, v jaké zemi máme to štěstí se narodit. A naše cestování nás zavedlo na poledník, který prochází jak Skandinávií, tak Jižní Afrikou. Kontrast nemůže být příkřejší. Na jižním konci tohoto poledníku leží Angola. V Angole po většinu z posledních 30 let zuřila občanská válka. Veřejná infrastruktura tu prakticky neexistuje. Země je poseta válečnými troskami, včetně milionů pozemních min.
Jedno ze šesti dětí se tu nedožije svých prvních narozenin. Jestliže se narodíte v Angole, můžete čekat, že budete žít 42 let. Na severním konci této myšlené čáry leží Švédsko. Domov jednoho z nejstabilnějších, nejlépe prosperujících a nejzdravějších národů světa. Lidé, kteří měli to štěstí narodit se zde, mohou očekávat, že prožijí delší život než téměř kdokoliv jiný na světě. Průměrný Švéd se dožije více než 80 let. Takže obyvatel Švédska může očekávat, že bude žít skoro dvakrát tak dlouho, jako někdo, kdo se narodil v Angole. Od té doby, co se Jurij Gagarin poprvé odvážel do vesmíru, prodloužila se na světě střední délka života, neboli naděje dožití, o nějakých 10 let, což je obrovský skok za tak krátké časové období. A každý rok, jak se víc a víc zemí řadí mezi rozvinuté, tato naděje dožití ve světě roste a roste. Posunujeme hranice našich životů tím, že se náš druh stává silnějším a silnějším. V tom je skutečná genialita lidské rasy. Během doby potřebné k jednomu obletu planety zemře 9696 lidí. Členové posádky tráví na palubě vesmírné stanice 6 měsíců a obletí zeměkouli 3000krát, než dokončí svou misi. Ale Země je náš domov. A i když je cestování vesmírem úžasné, budou nakonec už chtít zpátky, aby se připojili ke zbytku lidstva. Privilegia žít na mezinárodní vesmírné stanici se dosud dostalo méně než 200 lidem. A pro každého z nich to byl určující životní zážitek. Možná se vrátí, aby žili ve městě, jako je to, které je poslední zastávkou na naší cestě okolo Země. Tohle město je Provence, nedaleko Paříže. Jako všichni na této planetě, také obyvatelé Provence nebudou mít většinou ani tušení, že jim nad hlavou prolétá vesmírná stanice. Půjdou do práce, nebo budou nakupovat zboží, které vyrábíme a spotřebováváme. Jiní budou čas trávit jídlem a pitím. Nebo se prostě těšit ze společnosti přátel. Jejich děti budou ve škole. Někdo ve městě možná zemře. Zatímco jiní se narodí. Ale jak se průměrný věk na světě prodlužuje víc, než jsme byli zvyklí, obyvatel světa přibývá. Od chvíle, kdy vám vesmírná stanice naposledy prolétla nad hlavou, sdílíte planetu s dalšími 13 323 lidmi, což je téměř přesně tolik, jako počet obyvatel Provence. Je to dost lidí, aby tohle město obydleli pokaždé, když nám vesmírná stanice proletí nad hlavou. To, že se světová populace za posledních 30 let, od chvíle, kdy se lidstvo poprvé vypravilo do vesmíru, zdvojnásobila, nutí k zamyšlení. Historie lidstva se možná počítá na 10 000 generací. Ale téměř všechno, co víme o tom, jak se svět mění,
a jak ho můžeme měnit my, jsme se naučili za poslední dvě generace, kdy se na sebe díváme z vesmíru. Zjištění, že Země je modrá, bylo možná úžasné. Ale když vidíme, jak osamoceně a zranitelně naše planeta vypadá, má to mnohem zásadnější dopad. Možná, že tohle je trvalý odkaz vesmírného programu. Jak poznamenal jeden kosmonaut, NASA se nestará o to, aby zaměstnávala hodně filozofů, ale každý, kterého pošlou nahoru, se jim brzy stane. Lidský druh udělá možná čas od času pár hloupostí, ale jsme také schopni dosáhnout velikosti. A obýváme daleko nejpříjemnější pozemek v celém známém vesmíru. Jsme určitě schopni zachovat ho takový i nadále? My všichni? 6 miliard 800 milionů lidí? A odpočítáváme. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.